mluví velmi vlídně. Můj andílku, to se nedělá. Poslední čas studujete Vídně. Já to s vámi dobře myslela. La, la. Berna přijde, očima hned koulí. Začne křičet, hned se zvedněte. Píši vám matematiky kouli. Děkuji, teď už si sedněte. Pan profesor Hron sotva do třídy vkročí, tak se celá sexta rozruší. Visí na něm 30 párů očí a 30 srdcí hned se rozbuší. My sextánky sami na to dbáme, naše třída ústavuje vzor. Poznali jste osobnosti známe, a kdo je nám?